nejvyšší čas podat daňové přiznání. O tom, jak ušetřit pomocí finančních produktů, si budu povídat s Dušanem Šídlem z Broker Trustu. Dobrý den. Dobrý den. Co se nabízí, jaké finanční produkty přináší daňové úlevy, daňový štít? Tak na daních můžete ušetřit s doplňkovým penzijním spořením, pak se životním pojištěním a do třetice s hypotékou. Jak vysoká je míra úspory u těchto produktů? Tak u životního pojištění můžete ušetřit 1800 korun ročně, a to za předpokladu, pokud do životního pojištění platíte alespoň 12 000 ročně. U doplňkového penzijního připojištění to funguje obdobně, také můžete ušetřit částku 1500 korun ročně, ale do tohohle produktu už nestačí platit 12 000 ročně, ale musíte zaplatit 24 000. A co se týče hypotéky nebo úvěru ze stavebního spoření, tak tam záleží na výši úroku, které si můžete až do částky 300 000 ročně odečíst od daňového základu. Hostem studia investičního webu byl Dušan Šídlo z Broker Trustu. Děkuji. Taky díky, naschledanou.